Jaký hlas v tobě promlouvá po většinu dne? Jaký hlas nebo hlasy? Každý z nás totiž máme takové vnitřní hlásky, které s náma neustále komunikují. A teď nemám na mysli takový ten vnitřní hlas, který je propojený s tvou moudrostí. Ne, ne, ne. Mluvím o těch hláscích, které nám neustále něco našeptávají. A jsou to věci jako, tak tohle se ti zase nepovedlo. Nebo zase jsi šla spát moc pozdě. Nebo zase jsi vstával moc pozdě. Nebo zase jsi nebyl běhat, viď? Nebo je, to jsi neměla říkat. Nebo to jsi naopak měla říct. A velmi často tyhle vnitřní hlasy, které v sobě máme, jsou kritické. A já vás tímhle chci inspirovat, abyste začali vnímat, co ve vás promlouvá k vám. Co ti říká tvůj vnitřní hlásek, když jdeš po ulici, když jsi doma, když něco děláš, když něco neděláš. Jaký je ten vnitřní monolog, který vedeš sám nebo sama se sebou? No a pokud ty hlasy nejsou úplně pozitivní, tak je dobré začít přemýšlet nad tím, jak se ptát sebe jinak. Já jsem před natáčením tohoto videa přemýšlela nad svými vnitřními hlasy a jedna z věcí, kterou si třeba opakuju opakovaně, je zase si moc uklízela doma a začala si se svojí vlastní prací až později, než bys měla. Jo? Kdy chodím po bytě a tuhle zvednu ponožku, tamhle zapnu pračku, tady utřu linku, tady zametu něco. A pak si říkám, ne, tohle já nemám dělat, tohle není to gro mojí práce, prostě neměla bych dělat tyhle věci tak moc. A nebo, co ještě, já nevím, jiný příklad by byl, zase si seděla u toho počítače moc dlouho, místo, aby si šla ven na čerstvý vzduch, jo? No a jak by se to dalo nahradit? Tak například v mém případě, co bych mohla si říct? Wow, ty jsi to tady krásně poklidila a úplně se rozzářil ten prostor. A nebo máš skvělý čas, kdy začínáš svoji práci. A nebo wow, to je super, že jsi dělala to a to. Zkrátka jde o to přetvořit ten vnitřní vzorec, který napovídá, že je něco špatně, a nahradit ho něčím, co je dobře. Já budu moc ráda, když se podělíš do komentáře o to, co je tvůj vnitřní hlas. Zkus teď hned si zvědomit něco ze svého každodenního běžného života, co ti probíhá hlavou, ať už jsou to hlasy pochvalné anebo negativní. No a pokud jsou negativní, zkus hned teď promyslet a podělit se do komentáře, jak by se ten hlásek dal nahradit, čím by se dal nahradit, co jiného by si mohla nebo mohl říkat sám sobě, tak aby tě to podporovalo, tak aby tam přišlo sebeocenění a takový ten radostný pocit uvolnění, že svět je správně a ty jsi správně. Jaké hlasy využíváš podvědomně často? Co je to, co si sám říkáš nebo sama říkáš sobě? A pokud jsou tyhle hlásky negativní a nějakým způsobem tě sráží dolů, jak by se to dalo nahradit? Jakou jinou otázku by si mohl položit nebo jakou jinou větou by se tenhle vnitřní monolog dal nahradit? S tématem našeho vnitřního prožívání nebo našich vnitřních vzorců pracujeme taky na přepisu limbického otisku. A další termín pořádáme už za pár dní, v neděli 16.1. Kdo jste o přepisu ještě neslyšeli, je to příležitost, jak přenastavit, přepsat svoje vnitřní vzorce. Protože oni často vznikají v dětství. Tak jako ty hlásky, o kterých jsem mluvila před chvilkou, vznikají většinou v dětství. A jsou to naši rodiče, kteří k nám takhle promlouvali, nebo naši vychovatelé. A my pak, když dospějeme, tak jenom využíváme to, co jsme často slyšeli z jejich strany. Ten vzorec té vnitřní komunikace často kopíruje hlasy někoho jiného,
které jsme přijali za své a dál je pak v průběhu života udržujeme. A právě přepis limbického otisku je zaměřený na to, abychom se osvobodili od těch vzorců prožívání, které nás sráží dolů, které nám přináší víc smutku a frustrace, než radosti a potěšení. Další příležitost projít přepis limbického otisku spolu se mnou a s mým kolegou Richardem Vojíkem je tuto neděli 16.1. od 5 hodin odpoledne ve formě živého vysílání. Pozor, je to opravdu živé vysílání pro ty, kteří se na kurz přihlásí. Není k tomu žádný záznam, takže je to jediný kurz, ke kterému opravdu není záznam. Je to prožitek v tady a teď, v tu společnou chvíli. V neděli 16.1. od 17 hodin a vše potřebné k tomu najdete na mém webu. Srdečně vás zvu, protože je to zkušenost, která je relativně krátká, ale současně může být velmi hluboká a velmi transformační. A řada lidí se na kurz i ráda vrací a čas od času ho zopakuje, protože ten prožitek je pokaždý jiný. Pokaždé se soustředíme třeba na nějaké jiné aspekty té meditace. A já vás moc ráda přivítám, protože věřím, že to může být přínos právě i pro vás a pro tebe. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.